So, heartily welcome to this večerní přednášky. Srdečně vás vítám na večerní přednášce. My English is very poor and Czech no. Moje angličtina je chudá a čeština žádná. So we tried with English and translation. Tak se pokusíme s překladem z angličtiny. Yeah, my name is Cornelius. This is Nick. Jmenuji se Cornelius, toto je Nick. And I hope you understand him. Budu doufat, že budete porozumět jemu. Okay. So heartily welcome to the first lecture. Srdečně vás vítám na první lekci. We have večerní přednášky the whole week. Celá ta série je každý večer, celý týden. And we will try to invite people also on the náměstí. Na náměstí budeme pozývat lidi na moje přednášky. Yeah. This first evening they asked me to tell a little bit about my life. Požádali mě, abych první večer hovořil o svém životě. And I'm not here to talk about me. Nebudu se snažit hovořit o sobě. My story is maybe only interesting because of one point. Můj životní příběh je zajímavý z jednoho důvodu. My experience can become your experience. Moje zkušenost se může stát vaší zkušeností. What God has done in my life, He can do in your life. Co Bůh způsobil v mém životě, dokáže i ve vašem. We are talking in these lectures about God. Hovoříme o těchto přednáškách, v těchto přednáškách o Bohu. On the basis of the Bible. Zakládám se na Biblii. And I can tell you in the beginning, I would not live today without God. Dnes vám můžu říct, už bych nežil bez Boha. Yes. I am 49 years old now. Mám 49 let. And I have not 49 years time to tell you. Ale neměl jsem 49 let času mluvit. So I will only take some points. Takže nebudu mluvit o všech těch letech, ale vyberu jenom pár. And I will tell more details the next evening. V momentu a v průběhu dalších večerů vždycky budu sdílet ještě zase něco dalšího z života. Já. Yeah. Okay, I'm born in Romania. Narodil jsem se v Rumunsku. But from the passport we are Germans. Ale v pasu mám napsané Němec. But I have Swedish genetic. Ale mám švédskou genetiku. So life is complicated. Život je někdy zajímavý. Today I'm living in fact in Sweden. A dnes žiji ve Švédsku. But I was not knowing that I have Swedish genetic. Ale nevěděl jsem, že mám švédské geny. When I was in Sweden, I said to my mother, I feel so good in winter, in summertime, I don't know why. Když jsem byl ve Švédsku, říkal mamince, já se tak dobře cítím, že zima, chlad, zimní období, ale nevím proč. Here it is too hot for me. Je tady příliš horko na mě. In winter it is too wet the air. Ale v zimě tady je zase příliš vlhký vzduch. In Sweden it's perfect. Ve Švédsku dokonalá kombinace, dobrý den. And then my mother said, yeah, three generations before. A moje matka říká, no, když bych se zamyslela, tak tři generace zpátky. Měli jsme Švéda v rodině. And I got the whole genetic. A já jsem zdědil kompletně celé geny. Yeah, with 5 years we came to Germany from Romania. When you were 5. Yeah. Když jsem měl 5, přestěhovali jsme se z Rumunska do Německa. And then the problems started for me. Problémy pro mě začaly. In Romania we were the foreigners. V Rumunsku jsem byl cizincem. The Germans. Němci nám říkali. My parents were Christians. Spíš Němčouři, moji rodiče byli křesťané. This was not popular in Romania in the time. A v Rumunsku Německo nebylo tehdy populární. The name of my father is Adolf. Můj tatínek se jmenoval Adolf. Now you can imagine. Tak si představte celý obrázek. We had only problems. Jenom problémy. When we came to Germany, we thought everything will be solved now, everything is good. Říkali jsme si, konečně jsme doma, všechno bude v pořádku, že? But we were again the foreigners. Ale znovu jsme se stali cizinci. So my childhood is not good. Moje dětství nebylo dobré. I was mobbed. Byl jsem šikanovaný. And beaten from other children. A děti mě bíly. And when we moved to another city,
It was total catastrophe. Přestěhovali jsme se do další města, bylo to ještě horší. They were beating me in school every day. Každý den mě mlátili ve škole. And with 10-11 years I was completely kaput. A měl jsem 10-11 a byl jsem úplně zničený. I was only thinking about killing someone or killing myself. Chtěl jsem buď někoho zabít nebo sám sebe. Life made no sense for me. Život nebyl smysluplný v té době pro mě. I think I was in a deep depression in that time. Mám dojem, že jsem měl tehdy hluboké úzkosti a deprese. And I was afraid. A měl jsem ale hlavně strach. Afraid to go to school. Strach do školy. Until today, when I go to a school building, I feel this traumata. Dodnes cítím traumata, když se přiblížím školní budově. And I tried everything. Vyzkoušel jsem, co se dalo. At first to be friendly. Za prvé snažil jsem se být kamarádem. Didn't help. Nepomohlo. Then I tried to be the clown in the class. Snažil jsem se být vtipal, clown. I only got problems with the teachers. Měl jsem problémy s učiteli. And at the end I was not thinking about it. It only happened. A nakonec už jsem o tom ani neuvažoval, jenom se to dělo. Inside of me was such a cocktail of frustration, of fear, of hatred. Uvnitř mě byl takový salát a mix strachu a hněvu a nenávisti. And no ventil. A nešlo to upustit. And when I saw the pictures of Arnold Schwarzenegger, Rambo, Sylvester Stallone. Viděl jsem obrázky všech těch Sylvester Stallona a tady těch men. They had respect. A říkal jsem si, oni mají úctu. So I started to train, to box. Tak jsem začal jako oni trénovat, boxovat. And yeah, one day the joke was over. A jednoho dne, joke? Yeah. A jednoho dne už to nebyla sranda. Again one boy was beating me. Znovu mě jeden kamarád, nebo ne kamarád, mlátil. And I was beating back the first time. A poprvé jsem se odvážil bránit se zpátky. And he came to hospital. A skončil v nemocnici. I crashed exactly into his eye. Trefil jsem se přímo do jeho očí. And he was laying on the ground there. Ležel na zemi. Teachers came. Učitelé se začali zbíhat. Hospital car came. Sanitka přijela. My mother came. Mamka přiběhla. Crying. Brečela. For me it was like a dream. A já jsem, jak bych nebyl přítomný. I didn't understand. Já jsem si říkal, co se děje, nechápu. And school was over. Škola samozřejmě ukončila své vyučování. Because of that happened. Kvůli takové katastrofy, co se tam přihodila. And a voice said to me inside, this is the only way to get respect. A slyším hlas ve své mysli, který mi říká, to je jediný způsob, jak si vymůžeš nějakou úctu. So I continued. Tak jsem pokračoval. And from the funny class clown. Od vtipného klauna třídy was a change in the next moment and I was only fighting. Jsem se v momentě stal tím, kdo bije. I was beating immediately at everybody who only was looking on me. Od té chvíle jsem uvodil každého, kdo se na mě jenom třídy podíval. I was not controlling it. Přestal jsem kontrolovat tady tu svou schopnost. 13 years, 14 years you have no reflection. V 13, když máte 13, 14, tak nemáte moc zpětné vazby od sebe samého. But I was very big. Ale byl jsem obrovským. I had a very good genetic. Měl jsem dobrou genetickou výbavu. And I started to train much more. A tak jsem toho využíval a trénoval jsem více. Later I was together with the strongest people in Europe. A za chvilku jsem byl kamarádem nejsilnějších hochů z Evropy. We made masterships. Dělali jsme různé soutěže. But behind the muscles was only the small boy who tries to defend himself. Za mými svaly byl tady ten chlapeček, který se bál. And so it was with all of my colleagues. A to bylo to též s těmi všemi mými kolegy. Big masters in bodybuilding, but
so small boys inside. Obrovci mistři v posilování, ale maličké duše vnitř. There is a reason why young people start to train like idiots. Yeah? Každý muž, který začne na sobě makat jak idiot, tak to má nějaký význam, hlubší význam. Yeah. With 14 years. 14 let. Something happened in my life. Odehrálo se v mém životě. And up to today, this is the most real experience I had. To, co je do této chvíle nejsilnější zážitek v mém životě. It was evening lecture like this. Odpolední vyučování jako toto, nebo nějaká přednáška, seminář. And I went there. Byl jsem tam. Totally rebellious. Kráčel jsem s myšlenkama jako takovýma těma rebelskýma. But on that evening God was talking to me in a way which I never experienced before. V ten podvečer Bůh ke mně prohovořil způsobem, který jsem nikdy předtím v životě nezažil. And on that evening I understood who Jesus Christ is and what he had done for me. V ten podvečer jsem si uvědomil, kým je Ježíš Kristus a co pro mě udělal. Before I only blamed God for all the evil in my life. Předtím byl Bůh nástrojem mého hněvu za co všechno, co se všechno v mém životě stalo špatně. And that evening I understood that God has the power to interrupt and destroy all the sinners, yeah? Sinners? The sinners. V ten podvečer jsem si uvědomil, že Bůh má moc přerušit dění veškerého zla a zničit všechny hříšníky, kdyby chtěl v momentu na zemi. That's what I always expect from God, that he interrupts and destroys all the evil people. To byl můj obraz Boha. Zruší všechny zlé lidi a všechno zlo. But that evening I understood when God would do it, he must also destroy me. V ten podvečer jsem si uvědomil, kdyby Bůh ukončil všechno zlo, tak vlastně ukončí tím i mě. I realized the domino effect of the evil. Uvědomil jsem si dominový efekt hříchu nebo zla. Other people has hurt me. Jiní lidem ublížili mě. Now I was poisoned and have started to hurt others. Byl jsem zraněný a začal jsem zraňovat druhé. I realized I'm in the devil circle. Uvědomil jsem si, že jsem v nějakém satanově začarovaném kruhu. And I realized that Jesus Christ wants to set me free. Uvědomil jsem si, že Ježíš Kristus mě chce osvobodit. That he died for my sin. Že zemřel pro moje hříchy. If for me life was totally senseless. Můj život mi nedával vůbec žádnou logiku. I had no future. Žádná budoucnost. No interest to be part of the society. Nějaké zájmy být budovat společnost nebo něco vůbec. Because I always was the outsider of the society. Protože vždycky mě ta společnost vylučovala, tak jsem pro ní nechtěl nic dělat. They had Adidas shoes and they're beating me because I had no Adidas shoes. Oni měli značkové boty a mlátili mě, protože já jsem značkové boty neměl. So I was not interested to be part of such a society. Takže taková společnost mě nelákala. I was out. Byl jsem mimo ní. And I had no idea what I should do with my life. A neměl jsem ani představu, co bych se svým životem mohl vytvářet. But that evening, I choose. It was a desire of me. I said, Jesus Christ, I want you to come into my life and change my life. V ten podvečer se ve mně zrodila touha, Ježíši Kriste, přijď do mého života a změň ho. I confessed my sins. Vyznal jsem své hříchy. And I wanted that Jesus Christ cleans me. A chtěl jsem, aby mě Ježíš Kristus očistil od nich. And that experience is for me the most real happening in my life. Takže tato zkušenost je pro mě to nejvíc reálné, co se v životě stalo. I mean, this is a reality. Stůl, knížka, Bible, všechno to je reálná předmět. But when God's Spirit came into my life. Ale když Boží duch přišel do mého života. I felt so clean like never before. Já jsem se cítil tak čistý, jak jsem to nikdy předtím nezažil. And loved. A zároveň i milovaný. I know since that moment I had in my head. Porozuměl jsem od toho momentu, že when the whole world
thinks you are a nulla, but Jesus loves me, then I have a chance. Že i když celý svět si myslí, že jsem absolutní nula, ale Ježíš mě miluje, tak to je dobře, mám šanci. And I was taking this chance. A tak jsem se této šance chytl. And Jesus was taking me. A Ježíš se chytl mě. That's the only reason why I'm here. To je jediný důvod, proč jsem tady dnes. My life was not perfect from that moment. Od té chvíle můj život nevykazoval známky dokonalosti. I made many changes. Mnoho jsem toho ale změnil. Stopped beating. Začal jsem druhé mlátit. Next day some boys came after school. Příští den po škole přišli nějací borci. One was beating my face, the other my stomach. A jeden mi začal bít do potváří a druhý mi začal vybíjet břicho. And I did nothing. A já jsem zůstal stát. And they were wondering. A oni se divili. Then I said, I received Jesus. A já jsem jim řekl, získal jsem Ježíše. And this was the last time that they tried to beat me or something. A to bylo naposledy, kdy mě provokovali fyzicky. Life was changing. Život se mi měnil pod rukama. But after a very good start, happened something. Po tady tam krásném startu se něco odehrálo. I started the Bible group in the school. Ve škole jsem začal se s mými spolužáky studovat Bibli. I started a scout group in the church. Začal jsem dělat takové to skautské hnutí v církvi. But ale devil is not sleeping. Satan nezaspal. I got some Christian friends. Měl jsem některé křesťanské kamarády. Be careful about your friends. Buďte si opatrní na své kamarády. I say today when I go to schools and give prednáškys about this. Když dneska omluvím na školách o těchto věcech. I say always I'm not afraid about my enemies. Vždycky říkám, nebojím se svých nepřátel. I'm afraid about my friends. Bojím se svých přátel. They started to do things and they always said where in the Bible is standing that we are not allowed to do this and that. Oni začali tak různě dělat takové věcičky a vždycky se odvolali na Bibli, ale však kde v Bibli napsáno, že toto konkrétně dělat nemůžu zrovna. And so we started to do things which I am only ashamed about today. A tak jsme začali dělat aktivitky, za které se zpětně stydím. And they were driving car. Řídili auta, without license. Auto bez řidičáku. And I did it once. Jednou jsem to udělal tež. Because I was freezing on my job. Protože jsem mrznul ve své práci. And I wanted to come home to pick up a jacket. A chtěl jsem si zajet domů pro bundu. And I was sitting in the firma car. A tak sedím v firemním voze. And I was able to drive because I had already the lessons. A byl jsem schopný řídit, protože už jsem byl v autoškole, už jsem se to naučil. But I was not 18, I had not the official license. Ale neměl jsem 18, tudíž jsem ještě neměl řidičák. And so I drove home. Tak jsem jel domů. And in front of our house. A před naším domem. I crashed into a bicycle. Jsem srazil cyklistu na kole. And this moment has destroyed everything. A tento moment zničil úplně všechno. I thought he is dead. Já jsem se domníval, no tak je mrtvý. And when we tried to lift him on the trottoir. Zkusili jsme ho zvednout dát na bok na trotuar. I realized that his leg was cut off. A zjistil jsem, že noha není spojena se druhým patrem. I was standing there, the for me life was over. Já jsem se tam postavil, říkal jsem si, tak jsem mrtvý. And school was over. Zrovna se ukončilo vyučování školy. All the pupils were passing by to the bus station. A všechny děcka ze školy šli kolem toho neštěstí na zastávku autobusu. Then I was already sitting in the police car. A zrovna v ten moment jsem seděl v policejním voze. And devil said to me. Satan mi nahlodal do mysli. Look what you have done. Podívej se, co jsi udělal. You have talked about Jesus. Ty tady svatouškuješ o Ježíši. Now the whole city will know. A celé město se doví. The truth about you. To, jaký opravdu jsi. And
For me it was catastrophe. Takže pro mě konec vesmíru. You know, I had an experience the moment when I received Jesus into my life. Ale měl jsem stále tu zkušenost, když jsem získal spojení s Ježíšem Kristem. When the Holy Spirit filled me in that moment, když mě tehdy Duch Svatý naplnil, the preacher said to me, kazatel mi řekl, Cornelius, Cornelie, I have on my heart to tell you from God, you shall become an evangelist. Bůh mi položil na srdce, abych ti vyřídil, že se staneš evangelistou nebo misionářem. And for me, because I had no aim and no sense in my life, pro mě jako člověka, který neměl žádný životní cíl, this was everything for me, that God has a plan. To mi znělo jako všechno, že Bůh má pro mě nějaký význam. I had no idea what the evangelist is. Neměl jsem ale tušení, co to evangelista znamená. But only the fact that God has a plan with me. Ale jenom ta myšlenka, že Bůh má pro mě nějaký plán. This was the light in the tunnel. To bylo světlo na konci tunelu. And now this light was over. A teď ta žárovka na konci tunelu zasla. Because the logic said to me, you must never preach Jesus. Protože logika říkala, ty už nikdy nesmíš o Ježíši ani mluvit. The people will always point on you and say, what have you done? And you will talk about Jesus? Lidé si vždycky na tebe ukážou a řeknou, co jsi udělal? A ty chceš o něm mluvit? So this situation has destroyed everything. Takže tato situace zničila všechno, co jsem budoval. And the man survived. Ten cyklista přežil. He had many operations. Po mnoha chirurgických zákrocích. And I visited him twice in hospital. Dvakrát jsem ho navštívil v nemocnici. But he was full with morphium. He was not realizing that I'm there. Ale on byl napuštěný morfiem a proti bolesti, takže ani nevěděl, že tam jsem. I will never forget these moments. Nikdy nezapomenu ty obrazy, které se mi vryly do paměti. Yeah. And then I had to pay all the operations. Byl jsem povinný zaplatit všechny operace. Because no insurance paid, I had no license. Protože jsem neměl řidičák, tudíž se na mě se pojištění nevztahovalo. So with 18 years I was ruinated. Takže jako 18 lety jsem byl v osobním bankrotu. And I fell into a deep hole. Padl jsem do hluboké jámy. And so I went to the gym. Tak jsem se vrátil do posilovny. I didn't go to church anymore. Do církve, zboru, kostela jsem už se nevrátil. Because everybody was knowing what I had done. I was ashamed. Protože každý věděl, co jsem udělal a hrozně jsem se styděl. And so I put all the frustration into the iron. Takže moje frustrace se obíla do pytle. I lost my job. Ztratil jsem práci. Because of the accident. Vůli pracovního vozu, který byl součástí té nehody. So what should I do? Takže co budu dělat? And one of my colleagues. Jeden z kolegů. They were all working in security groups. Oni všichni pracovali jako ochranka. It was different times in the. That time. To byly jiné časy než dnes v Německu. And he asked me if I want to work with them in this course. A tak se mi zeptal, chtěl bys si s náma pracovat? So I needed money. Potřeboval jsem peníze. I really wanted to pay my guilt. A já jsem opravdu se chtěl vyplatit z té své bolesti. I was not interested in party. Neměl jsem zájem pařit. I was not interested in the drugs. Neměl jsem zájem brát návykové látky. Not in the girls. Nechtěl jsem žádné holky vidět. I only wanted to pay my guilt. Chtěl jsem se jenom vyplatit z toho hrozného pocitu viny. And then maybe came my craziest time. No a začalo se nejdivnější období mého života. I was working some years in 10 different discos. V průběhu několika let jsem pracoval na 10 diskotékách. In Stuttgart, in the area. Ve Stuttgartu, jihozápad Německa. I can fill books with the experience. Já bych mohl naplnit knihy tím, co jsem tam zažil. It was dangerous.
Bylo to nebezpečné. Because it was in the time of the Yugoslavian war. Protože v těch letech v Jugoslávii probíhala válka. And people came from Croatia, Serbia, Albania. A ze Srbska, Chorvatska, Albánie se stahovali Jugoslavci do Německa. And they continued the war in our discos. A válku si přenášeli na ty diskotéky a tam se řezali. They were beating each other, shooting each other. It was. Střileli se, mlátili se. Then we had already the Russian mafia, the Turkish mafia, Italian mafia. Už i italská mafie, ruská mafie a další mafie dorazily do Německa. And the hardest were the criminal bikers. A nejtvrdší ze všech kriminálníků byli motorkáři. So from one trouble to the next. Takže já jsem se přesouval z jednoho problému do druhého. But what was shocking me the most? Co mě ale dostalo ze všeho nejvíce? It was the violence. Bylo na násilí. On one side. Na jedné straně. But then I saw deeper and deeper the emptiness of the people. Ale na druhé straně jsem cítil tu prázdnotu uvnitř těch lidí. I was touched and shocked how empty those people are. Mě se hluboce dotýkala prázdnota uvnitř těchto lidí. No value, no morale. Žádné hodnoty, žádná morálka. My first evening in the disco. První večer na diskotéce. A man came to my colleague. Muž přichází k mému kolegovi ochrance. He said, give me 10 minutes and I'll have my first girl. A říká, dej mi 10 minut a já si tady seženu první babu. After some minutes he came and went out with the first girl. Za pár minut si odváděl první kočku. I was shocked. A já jsem si říkal, to je hnus. How cheap does she sell her body? Yeah? Jak levně ona prodala svoje vlastní tělo? I'm grown up that sex belongs to a marriage. Já jsem byl vychovaný, že pohlavní styk patří až do manželství. And here was Sodoma and Gomorrah. A tady byla Sodoma a Gomorra. I had my Christian values. V srdci jsem neustále přechovával ty svoje křesťanské hodnoty. And there was a ty byly, frontal crash. A ty byly v těžkém But this was creating wonderful happenings. Ale to mi nechalo zažít velice zajímavé události. For example, the girls. Například ty holky. Every night girls came to us. Každý večer přicházely děvčata za námi. And I always said no, thank you. A já jsem vždycky řekl díky za nabídku, odmítám. My colleagues were not understanding. A moji kolegové říkají, co blbneš? They had every night another girl. Každý večer měli jinou. Or two or three. Dvě, tři. They thought I'm homosexual. A oni si říkali, ty jsi buzik? Then homosexual people came to me. A potom buzici začali za mnou chodit. And I said, no, thank you. Ne, to tady si nerozumíme. What's wrong with you? A říkali, co blbneš? One woman said to me. Jedna žena mi říká. Do you want to sleep with me this night? Chtěl bys si tuto noc se mnou připrožit? I said no, thank you. Říkám, ne, díky. And she said, am I not pretty enough for you? A říká, já nejsem tak krásná. I said, that's not the point. A já říkám, to s tím vůbec nemá společného. I said, I believe in God. Já věřím v Boha. And God is love. A Bůh je láska. I believe in real love. Já věřím v opravdovou lásku. I would never do something like that. Nikdy bych se takové věci jako neskoušel. You have a bigger value than this. Ty máš mnohem větší hodnotu než tady toto. And she said, what drugs do you take? A ona říká, ty jsi na drogách? I said, no drugs. Říkám, ne, žádné drogy. When they realized that I really believe in true love. Když si uvědomili, že věřím v opravdovou lásku. I will never forget their eyes. Nikdy nezapomenu pohled jejich očí. Because then they realized we are cheating. Oni si v tu chvíli uvědomili, že jsou vlastně podvádění. Everybody told us sex is normal. Každý říkal, sex je běžná záležitost.
And now there's one man who believes in real love. A teď se tady objevil nějaký člověk, který říká, že reálná láska, opravdu láska je něco jiného. From that moment, od té chvíle, all the girls came. Všechny holky za mnou začaly chodit. And my colleague said, now we understand your strategy. A moji kolegové říkají, aha, tak to si tím chtěl dosáhnout. I said, this is no strategy. A já říkám, to není moje strategie. It was crazy. Bylo to zvláštní. The same with money. To tež se dělo s penězma. Once I found a bankovka on the ground. Jednou jsem našel bankovku na podlaze. And I brought it to the chef. A tak přináším tu bankovku ke svému šéfovi. And he was looking on it. A on se na mě dívá. And I didn't understand what's the problem. A já jsem nechápal, proč. Co mám za problém? For me it was normal. It's his disco, this is his money. Pro mě byla jasná souvislost. Jeho podík, jeho peníze. Today I you know, I was green behind the ear. Chápete, já jsem byl bažant tehdy. I was the only one who brought money to him. Já jsem byl ten jediný, kdo nosil nalezené peníze k němu. You know, I try to be upright with the people. Pokoušel jsem se být férový vůči lidem. To treat them correct. Chovat se k ním tak, jak bych chtěl, aby se oni chovali ke mně. My colleagues were not all, but some were only waiting to a chance to beat others. Yeah? Ne všichni, ale mnozí kolegové se těšili, až bude nějaká příležitost se porovat. We had also different. Yeah. We had also others, not everyone. Samozřejmě byli i jiní, ne takoví všichni. But I felt pity for all those people there. A mi bylo líto. Once a homeless came to our disco. Jednou přišel bezdomovec do naší diskotéku. It was cold outside. Venku byla zima. And I told him, říkám mu, you cannot come in here. Tady nemůžeš parkovat. I'm very sorry for you. Já se ti omlouvám, ale tady to je diskoteka. I spoke with him. Tak jsem s ním mluvil. But my colleague, he was angry about another situation. A jiný kolega byl naštvaný kvůli zase něčemu jinému vedle. He came out. Vyšel. And saw him. Viděl toho bezdomovce. Was taking him and throwing out him. Yeah. A vzal ho a vyhodil ho ven. And then he came back. Pak se vrátil. With a juice. Se šťávou. Tetra pak, ja? Tetra pak. And put it on me. A nalil to na mě. Because he thought I was the other. Protože si myslel, že já jsem někdo jiný. And my chef saw this. A ten šéf to vidí. And he reacted. Okamžitě zareagoval. And I did nothing. A já jsem ale nic neudělal. I said again to him, I'm sorry for you. Já jsem mu řekl, jo, aha, takže ten bezdomovec přišel a slil mě, jsem, protože si myslel, že já jsem ten, kdo vyhodil. A já jsem neudělal nic a říkám mu, je mi to líto. And so he went away. Takže bezdomovec odešel. And my chef, he said, come with me. A můj boss říká, pojď za mnou. And we were in his office. Takže jdeme do jeho kanclu. And he said to me, what was this? A říká, co to mělo jako znamenat? I said, what? A říkám, co myslíš? He said he threw the juice on you. Vždyť tě slil šťávou. He said what reaction is this? Prosím tě, jak můžeš nereagovat? He said help me. Pomoz mi. How can you stay so calm? Jak můžeš být klidný, když tě někdo slije? I'm in prison with one feet. Já mám jednu nohu ve vězení, tady s tím podnikem. And when something happens, I go into prison for some years. Cokoliv se tady přihodí, já jdu okamžitě do vězení na léta. But I cannot control myself. Ale nedokážu se kontrolovat. When people only look on me, I must beat. Když se na mě lidi podívají, já je okamžitě mlátím. Z principu. He was a professional boxer. Protože byl profesionální boxer. And now in the underworld, this goes drugs. A teďka ten to podsvětí žilo drogami a diskotekami a to bylo všechno spojené. They were asking for help. Oni se mě žádali o pomoc. Colleagues said to me, Cornelius. Kolegové říkají, Cornelie. How can you control yourself? Jak dokážeš kontrolovat sebe? Help me. Prosím tě, ukaž mi to. And more and more we started to talk about my faith. Takže jsme se začali více a více bavit o mé víře. And this is so crazy. A to bylo tak zvláštní. We were in Stuttgart's deepest disco. Byli jsme na úrovni nejhlubšího stuttgartského podsvětí diskotek.
In our disco came the whole underworld. Do našeho podniku přicházela všechna největší. Also our disco opened when all the others closed. Takže když ostatní diskotéky zavírali, my jsme otevírali. So they came all. Takže oni se všichni z těch zavírajících se klubů sešli k nám. To continue there. Aby pokračovali ve svých. All the prostitution bosses with the girls. Všichni yeah. pasáci prostitutek a všechno tady toto. And I was there with my Bible. A já tam stojím s Biblí. And I spoke with my chef, with my colleagues about Jesus. A tak hovořil s kolegy a s lidmi o Ježíši Kristu. And nobody was laughing about me. Nikdo se mi nevysmíval. It was totally with respect. Bylo to tak úctivé vůči mě, veškerá atmosféra. I remember once. Pamatuji si? That such a important guy came. Taková důležitka přišla ke mně, takový chlapík. And I was talking with a colleague about Jesus. A zrovna mluvím o Ježíši s vyhazovačem. And he saw the Bible. On vidí Bibli. And started to laugh. A začal se mi vysmívat. Only 2 seconds. 2 sekundy se stihl vysmívat. Because then he was looking in the eyes of my colleagues. Protože když se mi začal vysmívat a okamžitě začal kontrolovat, co na to ti moji vyhazovači. They were looking on him. Oni se na něho takovým způsobem dívali. And the eyes told him. A ty oči mých kamošů mu řekli. If you not stop, we will beat you to dust. Pokud neskončíš, tak tě dobijeme do podlahy. It was crazy. Bylo to velice zvláštní. In that time I understood one point. V tom období jsem si uvědomil toto. Everybody has the same questions. Každý si klade stejné otázky. What is the sense in life? Co je smysl mého života? What is coming after death? Co přichází potom, když už nebudu? How can I live a good life? Jak mohu žít život, který se dá označit jako dobrý? How can I become free? Jak se můžu stát svobodným? Is there a God? Je Bůh? Is there evidence of God? Je důkaz Boha? Why the evil in the world? Proč existuje tolik zla? Everybody has this question. Takový styl otázek. But the people are hiding the questions. Ale lidé zakrývají tady ty otázky. Because they are afraid. Protože mají strach. That others are laughing about. Že ostatní se jim začnou vysmívat. Once I was sitting with the hooligan chef from Stuttgart. Jednou sedím se šéfem extrémních fotbalových fanoušků hooligans. I was sitting there and he was. Ale já jsem seděl, on seděl tady a naopak, jo. But he was sitting there in 4 hours. 4 hodiny tam seděl. Saying nothing. A nic neřekl. To. Takový pohled měl krásný. So. And I thought. He's looking very aggressive. Don't talk with him. A já si říkám, ten vypadá tak agresivně, že ho radí a nebudu nějak jako zdravit nebo něco. And when we were alone. Ale později jsme byli sami. All people were inside. Všichni lidé odešli. He said to me. On mi řekl. Also he was waiting for that moment. On čekal na moment, až tam nikdo nebude. He said. A říkal. Is it really true that you believe in Jesus? Je to pravda, že věříš v Ježíše? And I was. Huh? A já jsem překvapeně. And I said, yes. Říkám, ano. And you too. A ty taky. He said, yes, but don't tell it so loud. On říká, ano, ale prosím tě, nemluv to tak nahlas. They are afraid. Bál se. That other hear. Že ostatní uslyší. And he said, yes, I believe in Jesus. Říkám, ano, ano, věřím Ježíše. But I don't understand him. Ale já mu nerozumím. He said, God is not an idiot. Bůh není blbec. We make only shit the whole year. My děláme jenom celý rok. And then once a year we go to church and burn a candle. Jednou za rok zajdeme do kostela, zapalíme svíčku. And God is satisfied. A Bůh říká dobré. I cannot believe that. Tomu nevěřím. God is not an idiot. Bůh není blbec. I said to him, you are right. Říkám, máš pravdu. And I said, this is not standing in the Bible. A to se píše v Biblii. Yeah. Imagine you have a firma. Představ si, že máš firmu. And those who work. Pracovníci. They come too late. Přichází pozdě. They go earlier. A odchází dříve. They don't do their work.
nedělají, co mají. They steal material and tools. Kradou pomůcky a materiál. And then they burn a candle in front of your office. A pak si před tvojí kanceláři zapalí svíčku. What would you do? Co bys udělal? I would throw out them all. You see, the logic is so easy. Vidíme, že jak je to jednoduchá logika. And this hooligan. A tady ten šéf hooligan extrémních fanoušků. He had a deeper understanding than the most people who go to church. Měl hlubší pochopení věcí než většina navštěvovatelů kostela. You see, the people outside there. Lidé vně. They have a reality understanding. Rozumí záležitostem reality. Which is sometimes better than the church people. Což je někdy rozumnější než přes lidé, kteří prohlašují jako věřící. And I started to love it to talk with such people. A já jsem si oblíbil začít mluvit s tady těmi upřímnými na rovinu lidmi. Because they are real. Protože oni jsou na rovinu. Sometimes they are dangerous. Někdy jsou také nebezpeční. Once a president of a criminal motorcycle club came to be. Jednoho dne ke mně přišel ředitel motorkařského gengu kriminálního. Is it true that you believe in Jesus? Je pravda, že věříš v Ježíše? I said absolute. Říkám naprosto. We had a conversation. Povídáme si. Then he said, hey, I want you to preach in my clubhouse. A on říká, víš co, přijď do mojeho motorkařského gengu a budeš tam kázat. I am the boss. Já jsem šéf. All members must come. Všichni členové budou muset přijít. And they must listen. A budou muset poslouchat. Because I say. Protože to řeknu. But when you tell us shit. Ale pokud nám řekneš. I will give sign and then they will beat you. Lusknu a dobijou tě. I love it. Tak jsem to měl. Because they are sitting there. Oni tam seděli. Listening. A poslouchají. Yeah? And you see how faces are changing. A vidíš, jak jejich tváře reagují na to, co říkáš. I love it when the people sit there, maybe angry or with bad experience. Miluji to, když posluchači jsou klidně nenávistní a mají špatné zkušenosti. Tak. And then they change. A najednou vidím změnu. Reakce. I see it. Vidím interakci se mnou. My ministry started there in the disco. A tak moje služba lidem začala tam na diskotéce. Once the boss of a bordel came to me. Boss bordelu přišel. And he asked me if I want to preach for his girls. A řekl mi, mohl bys prosím tě mojim prostitutkám kázat? So I went there. Tak jsem šel. So I started to preach in the discos, in the clubhouses, in the bordels. Takže bordely, noční kluby, diskotéky, všude jsem měl, začal mít takové biblické. On Christmas my chef said, hey, can you make a slovo in the disco? Na Vánoce, mohl bys mi prosím tě přijítek přímluvu na diskotece? And then I went to my church. Jdu do svého kostela, sboru společenství křesťanů. And I said, hey, I have an open door in the disco. A říkám, poslouchejte, milí bratři, sestry, já mám otevřené dveře na diskoteky. We can preach on Christmas. Co kdybychom šli na Vánoce a posloužili tam nějak Biblii? They were only looking on me. Oni se nedívali, jak Biblii spadlo z věta. Nobody came. Nikdo se neodvážil přijít. They like to have the sterile meetings. Oni mají rádi sterilní prostředí. But you know, as a cook, as a you cannot stand in the kuchyni and wait that the ribby is jumping into the plate. Yeah? Nemůžeš jako kuchař stát v kuchyni s pandy a čekat, že ti tam skočí z okna ryba. We must go out and fish. Musíme jít ven a rybařit, pokud chceme ryby mít. Yeah, I was there alone in the disco on Christmas. A tak jsem byl ty Vánoce tu noc na diskotéce sám. Hey, who is going into a disco on Christmas? Kdo jde na diskotéku o Vánocích? Only the loneliest of the loneliest. Nejosamocenější samotáři, kteří existují. So when I could choose, I will always go on Christmas in discos. Takže pokud si budu moct vybrat, vždycky o Vánocích půjdu na diskotéku. You can save lives. Můžete zachránit životy. On Christmas, the most people make suicide. Většina dělá o Vánocích sebevraždy. Because they are alone and empty and feeling. Protože cítí tu hlubokou prázdnotu a osamocení. I realize the people wants to hear about my faith. A já jsem si uvědomil, že lidé chtějí naslouchat tomu, co mám říct o své víře. And to make this short,
zkrátím věci. One of my colleagues, jeden z mých kolegů, found Jesus Christ. Se potkal s Ježíšem Kristem jako obrazně. He's following Jesus until today. A dokonce ho nasleduje až do dnešní dnu. It's unbelievable how Jesus has changed him. Neskutečné, jak ho Ježíš proměnil. He tells his story also in my book. Sepsal jsem jeho příběh v této knižici. When I met him the first time, poprvé jsem ho potkal, I had this thought. Měl jsem tuto myšlenku v mysli. He looks dangerous. Vypadá nebezpečně. I don't want to have him as a friend. Nechtěl bych být jeho přítel. And not as an enemy. A nechtěl bych být jeho nepřítel. How should I treat him? Jak se mám k němu chovat? That's what I was thinking. To mi lítalo hlavou. He was looking like the Undertaker. Díval se jak, I don't know what is that. Who knows the Undertaker? Kdo zná takový asi film? It's a movie, right? No, it's a wrestler, fighter. Ah, jo, znáte Undertaker, to je takový brutální jako bojovník. Řekněme, on má his long hair. Right? Yeah, long hair. On má dlouhé černé vlasy, vypadá prostě jak black, kdyby vyšel z black leather. Černá kůže všude. And the eyes, it's like glass. Oči vypadá jak by měl skleněné kuličky. And this happens when you take too much cocaine. A to tak se chovají vaše oči, když berete, když se předávkujete kokain. And cocaine makes people crazy and dangerous. A kokain se v těle chová, že změní vaše chování na nebezpečné. And he was non-stop on cocaine. No a on jel na kokainu 24/7. Aggressive. Agresivita. Sexual pervers. Sexuální perverzita absolutní. Jsem si říkal, dobré, asi se mu vyhnu. Today you would not recognize him. Dneska byste ho nepoznali. He's a new person. Vypadá, jak by to byl někdo jiný. That's Jesus Christ in him. Ježíš Kristus ho změnil. It's unbelievable. Neuvěřitelné. My chef from the disco, I baptized him. A můj boss z diskoteky, já jsem ho pokřtil osobně. He found Jesus. Nalezl Ježíše Krista. Later, when I left the discos, opustil jsem svět diskotek. And I started my ministry. Začal jsem tady služebnost. I gave a book to him. Daroval jsem knihu. And he was in Africa. Cestoval do Afriky. And he was calling me at night. A v noci mám hovor. And he said, Cornelius. Říká, Cornelie. What happens to me? Co se mi stalo? I said, I don't know. Říkám, jak mám asi tak jako vědět? I read your book. Já jsem si přečetl tvoji knihu. And they're standing that we can receive Jesus. A tam je napsané, že můžeme přijmout Ježíše. And I repented right now. Já jsem teďka se vyznal. And something came into me. A něco do mě přišlo. I cannot see. Ale já to nevidím. But something came into me. Ale něco do mě přišlo. And my heart is burning. A moje srdce hoří. I said, this is Jesus. Říkám, to je Ježíš. This was his start. To byl jeho počátek. I can tell you stories. Mohl bych vám vyprávět. Příběhy. You know, when I look back at that time, dívám se zpět. God has not stopped his plan. Bůh nepřestal svůj plán. Neukončil. And he can only start with us where we are. Bůh s námi může začít jenom tam, na tom místě, na kterém se zrovna nacházíme. I was there in the discos. Byl jsem tam na diskotéce. Jesus doesn't tell you, you must come to this point and then I will meet you there. Ježíš ti neřekne, víš co, přijď tady a když se tady dobelháš, tak já se k tebe skloním. He wants to meet you where you are. On tě touží potkat na tom místě, na kterém se právě nacházíš. And we are allowed to start there and make small steps. A nám je umožněno na tomto místě a z tohoto bodu dělat malé kručky dál. One night was my last night in the disco. Pamatuju na poslední noc na diskotekách. Because I was I was lost there in some way. Nějakým způsobem jsem se tam cítil být ztracený. All my colleagues were there. Všichni kolegové byli tam. My life was there. Můj život, už jsem si nedovedl bez diskoteka života představit. For the church I was the lost son. Pro církev jsem byl ztracené dítě, marnotratný syn, takový příklad. And I thought I will continue here. A tak jsem si říkal, no, tak tady budu pokračovat. But God had another plan. Ale Bůh měl jiný plán. And one night a man attacked me with a knife. Jednu noc mi napadl muž s nožem, s dykou, kudlou.
And I had no chance to defend myself. A byl tak blízko s tou kudlou k směrem tomu tělu, že jsem neměl čas zareagovat. It is unbelievable what can happen in one moment. Nebylo reálné, co se stalo v jeden moment. Because when the man jumped into me with the knife. Když na mě ten borec skočil s kudlou. I put out the boxer. Znáte, co je boxer? To je taková věc, co si dáte tam na klouby. A já jsem to měl v kapse na pěsti a tu pěst jsem vytáhl z té kapsy. I had this to defend myself when people beat with a stick. Měl jsem toho boxera, když mě lidi chtěli napadnout s tyčí, abych mohl takovou pěst vytáhnout a bránit se. It was not the idea to beat people with that. Nebyl princip toho boxera na ruce, aby lidi mlátil. You would kill another one. Normálně byste druhého zabil s takovým boxerem. But I was in the trap now. Ale teďka jsem byl najednou v pasti. Because I put out it and he jumped into me. Protože jsem vyndal boxera a on už měl kudlu tady. And I cried into myself, Jesus help. A tak jsem zařval do sebe, Ježíši pomoz. And he stopped in front of me, stiff like a stone. A on takto zamrzl. And he was standing like this. Stál přede mnou jako kámen a takto zamrzl. On my stomach. Na mém břichu s nožem. And in me was, I must defend myself. A ve mně bylo přesvědčení, musíš se bránit. But when I would beat him. Ale pokud bych mu narval jednu pořadnou. I would kill him. Jeho normálně zabil. And I was not able to beat him. Takže jsem najednou byl neschopněný mu dát bombu. In my head, v mojí mysli, it was so clear. Byla tak jasná představa. When I die, když já zemřu, I have eternal life through Jesus. Mám věčný život v Ježíši Kristu. But when he dies, ale pokud ho zabiju tady na věci, he's lost forever. On je ztracený na věci. So for me, I was not able to beat. Takže já jsem nebyl schopný ho zabít. I had a voice at the same moment. Slovo do mojej mysli. Beat him because every court will give you right. Roztřískej ho, protože každý soud tě osvobodí. But I thought I will kill him when I do it. Ale já jsem si říkal, pokud mu dám bombu, já ho zabiju. To nemůžu. And he was standing stiff. Like a statue. A on stále jako ta socha z kamene s kudlou v ruce před mým břichem. And then I said to him, a já mu říkám, don't make yourself unhappy. Prosím tě, neučiň v tuto chvíli sebe nešťastný. Because I was afraid when he moves that I react. Protože já jsem se bál, že pokud se pohne o milimetr, tak mu to dělo dám. I was afraid about my own reaction. Já jsem se bál sám sebe, jak já zareaguju, když on zareaguje. I said, don't make yourself unhappy. A teď říkám, prosím tě, nedělej sebe nešťastný. And give me your knife. A vlož mi do ruky tvůj nůž. Then he unfreezed. Yeah, unfreezed. Yeah. On rozmrzl. Gave me the knife. Postavil se, dal mi do ruky and nůž. And went this way. A odešel ven z diskuty. And I was standing there, starting shaking. A já jsem stál a začal jsem se vzít. I had an overdose of adrenaline. Já jsem měl tolik adrenalinu v krvi, jak jim. And my colleague, můj kolega říká, he was standing on the wall, stojí tady u zdi, he was white like the wall. On stál u zdi a měl tvář bílou jako zeď. And he said, your God is real alive. A říká, tvůj Bůh, tak ten je reálně v tom životě. Nobody had heard my cry. Nikdo neslyšel můj pláč. I was shouting inside. Já jsem řval uvnitř sebe. But everybody had seen. What was this? Ten řev pomoci Ježíši to nikdo neslyšel, ale každý viděl, co se stalo venku, mimo můj mysl. And when I was standing there shaking, takže tam stojím to puse jako osika. My thoughts went to Jonah. A moje myšlenky jdou pár stovek tisíc let zpátky k Jonášovi. And I don't know if you know the story of Jonah. Nevím, znáte příběh o Jonášovi? God sent him to Nineveh. Bůh ho posílá do velkého města Nineveh. But he was running to Tarsus. Ale on se rozhodl, bože, kašlu na tebe, jdu opačným směrem do Tarsu. And then he was as good as dead. A potom byl asi tak použitelný jako mrtvý. But he came back. Ale vrátil se. And this was my situation. A to byla přesně ta situace. Normally I'm smrt. Normálně bych už nebyl. But I am still here.
Ale já jsem tady a najednou nemůžu věřit tomu, že jsem živý. I know some friends. It goes so fast. Já jsem znal kamarády, které zapíchli tady ti borci na diskotekách. To je tak rychle. And I'm healthy and stay here. Yeah? A já jsem živý, zdravý, stojím. And in that moment, tu chvíli, I realized. Jsem si uvědomil. Now I go to Nineveh. Do Nineveh, jak víte, jak to je náš. And for me, it was clear what God means. A pro mě bylo ta situace jasným znamením, co Bůh po mně vyžaduje. Because the people of Nineveh, they were very, very bad people. Obyvatelé Ninive byli velmi, velmi zlí lidé. We know today from archaeology that they dneska se dovídáme z archeologických nalezů na tom místě Ninive, they were very cruel. Že byli krutými lidmi. And the most brutal people in my time were the criminal bikers. A právě nejbrutálnější lidé, které jako synonymum těm Ninivanům, tak to byly ty motorkářské kluby. I cannot explain it. Nebudu vysvětlovat. But in that moment it was clear to me. Ale v tu chvíli jsem porozuměl. God wants me to stop working here. Bůh chce, abych tady přestal pracovat. And start making mission among these criminal bikers. A šel dělat misi do motorkářského gangu. And that's what I did the next 10 years. Následujících 10 let jsem tento úkol plnil. And I could fill books with them. A knihy by mohly být sepsány o těch úžasných situacích. Unbelievable stories. Neuvěřitelné příběhy. But my conviction. Ale moje svědomí. Doesn't matter how hard he looks. Takže nezáleží na tom, jak vypadá jako drsňák nebo tvrdák. He on has the same question. Má stejné otázky. And one example. Příklad. One president of the most criminal club in Germany. Ředitel nejkrutějšího motorkářského klubu v Německu. He came to me at přišel night. Za mnou v noci. Like Nicodemus. Jako Nikodem za Ježíšem v zahradě, jestli si víte příběh. He came at night. Přišel v noci. Alone. Sám. Because they are afraid. Protože se bál. And he said, Cornelius, can you pray for me? Říká Cornelia, můžeš se prosím tě za mě modlit? I am prisoner in my own club. Já jsem vězněn uvnitř svého klubu. Do you have a biker Bible for me? Nemáš náhodou nějakou motorkářskou Biblii? In that time we had already a New Testament with testimonies from bikers. A my jsme už tehdy vytiskli nové zákony se zkušenostmi motorkářů. Yeah. It's also in Czech language now. Je to i v češtině už. Another one came to me. Další za mnou přichází. Cornelius, I was in prison. Cornelius, byl jsem ve vězení. Can you give me 6 Bibles? Dáš mi 6 Biblí? For my colleagues. Pro moje kamarády. It's unbelievable. Neuvěřitelné. Once we brought thousands of Bibles. Jednou jsme vzali tisíce kusů Biblí. To a big Harley Davidson event. Na obrovskou událost motorkářů Harley Davidson, jestli znáte ty motorky, mašiny, šílené mašiny. I was allowed to put the Bibles on the pivo tables. Oni mi umožnili na pivo stoly, jako tam, kde byly výčepy, dá položit hromady těch Biblí. And I was allowed to preach there. A dokonce mi řekli, že tam můžu kázat. It was the biggest pivo tent I've ever seen. Nejobrovštější pivo stan, který jsem v životě viděl. Space for thousands of people, 5,000 people. Místo asi pro 5,000 osob. And nobody touched the Bibles. Nikdo ani neublížil kousíčkem těm Biblí. And I was stressed, yeah? Já jsem se tak bál. I said, it was so much effort to produce them. Já jsem si říkal, tak strašně moc energie jsme vynaložili, abychom ty Bible vytiskli. A oni tady teďka stojí. And now we are here and a my jsme tady. And then I said, Lord, what shall I do? Pane Bože, co mám dělat? Holy Spirit gave me an idea. Duch svatý blesk do hlavy. And I said to my colleagues, take all the Bibles. Říkám spolupracovníkům, všechny ty Bible pozbírejte zpátky. We go to the toilets. Jdeme na záchody. There were plastic toilets. Měli tam takové ty plastové toidojky, jo? Hundreds. Stovky těch záchodů. And they said to me, what are you doing? A říkám, co blbneš? How it smells? Teď to smrdí tady. You know, some people, they don't make the way to the toilet. They
Make Někteří lidé to nedoběhnou na záchod a tak to tam různě kolem vytrousí. But to the toilet. Ale na záchod. The men go alone. Jde každý muž sám. And when they were alone. A když byli sami. And saw the Bibles. A viděli Bible. Hey, I should film it. Měl jsem to natáčet. In that time we had no smartphone. Tehdy jsme neměli chytré mobily s kamerama a foťákama. I was standing on distance. Stojím trošičku opodál. I was not believing what I saw. A nevěřil jsem svým vlastním očím. They came. Oni přišli. Saw the Bible. Vidí Biblii. And the, you know the reaction. A teďka vidí reakci. Looking. Taking it and running to the toilet. Drapli Biblii, schovali pod burku a utíkali na záchod. Some went to the bikes. Někteří šli k mašinám svým. It was night. V noci. Came again with the helm. Přišli si s helmou na hlavě. And took a Bible. A vzali si Biblii. I was standing there. Já tam stojím. And God showed me. A Bůh mi v tu chvíli odemkl dveře, abych viděl. How interested the people are. Jak obrovský zájem má tato skupina lidí. But how afraid they are. Ale zároveň jak obrovský strach mají. During some hours, v průběhu několika následujících hodin, all the thousands of Spiker Bibles were gone. Tisíce Biblí byly rozeseny. Crazy. Neskutečné. I can tell you much in that time. Kolik věcí se odehrávalo, co bych vám chtěl sdílet, vyprávět. From that motorcycle scene, I made my way into the prisons. Skrze tady ty motorkářské kruhy jsem se dostal do vězení jako návštěva. And God opened doors everywhere. Otevíral dveře různými směry. And interesting is then when I built up this ministry. Zajímavé, následně jsem budoval tu svoji služebnost. And we were many members. Získal jsem spoustu spolupracovníků. God had a new step. A Bůh ukázal krok číslo dva. I thought I will do this the rest of my life. Já jsem si řekl, to budu dělat celý život. That's why I have the tattoos. Proto jsem pokerovaný všude. So I can explain the gospel. A vytetoval jsem si na sebe evangelium, Biblii. I can explain the whole gospel with the pictures. Já můžu vám celou Biblii ukázat na svém těle a vysvětlit. But after 10 years. Ale po 10 letech života. God suddenly said to me. Bůh mi říká. It's over for you. Skončil jsi. I have something new. Mám něco nového pro tebe. And then God opened the door for me to check. A tak Bůh otevřel dveře do České republiky. Something totally different. Něco tak odlišného. But it is not so different. Ale není to tak odlišné. Because people with the same questions. Protože lidé mají všude všichni stejné otázky. We can judge the people from outside. Můžeme posoudit druhého podle toho, jak vypadá, podle zevnějšku. Oh, tattoos. Je ten neskrývaný. Harley Davidson. Oh, Harley Davidson. Hey, God is looking on the heart. Bůh se dívá do srdce. And God called me again with Jonah, the story. A Bůh mě znovu povolal, aby byl našem. Because God showed me Jonah was going to the big city. Bůh mi ukázal, Jonáš byl povolán jít do velkého města. And he was preaching there. Měl tam jít kázat. And when God called me to start this mission. A tak když mi Bůh povolal, aby začal tady tu službu? I said, Lord, this is not good idea. Říkám, pane, to ale není dobrý nápad. Already the bikers is totally crazy. Už pět mezi motorkáři. To bylo bláznosti. But I cannot speak Czech. Ale já nemluvím česky. What shall I do in Czech? Co bych měl dělat? On the náměstí? Na náměstí? Hey, I maybe look crazy, but I am not. Možná vypadám trošku jako blázen, ale nejsem blázen. I was sure. Měl jsem jistotu. When I stay on the náměstí. Když já se postavím na náměstí, začnu kázat. The atheistic people think he's a fanatic. Ateisti si řeknou, jo, to je nějaký fanatik tady. And the Christians too. A křesťané si řeknou, i křesťané si řeknou, to je fanatik. I ateisti, i křesťané budou jednotní. You know, I have, because of my first 5 years in Romania. Skrze mých prvních 5 let života v Rumunsku. I have this feeling. Mám pocit v sobě. Of the
Christianity, I have it in the genetic. Mám v sobě takový ten křesťanský dojem. Já rozumím tomu, co křesťanství, jak se to chová, jak to vypadá. The churches we are not allowed to make mission. Církve, kde nejsme, kde nám není umožněno sloužit, evangelizovat. They are maximal in the churches. Možná v budově církevní, ano. Always careful. Vždycky opatrně. My father, můj otec, is pastor. Je kazatelem. They were 12 elders. Bylo jich 12. What do you mean by elders? Leaders. Elders in the church. In his church. Yeah. V jeho kostele, zboře nebo nějakém církevním společenství bylo 12 vedoucích. Today we know that 8 of them were cooperating with Securitate. Dneska víme, že 8 z nich spolupracuje s Securitate. Yeah. Is KGB of Romania. A dnes víme, že 8 z těch 12 donášelo komunistické straně z toho církevního společenství informace. 12 church leaders. 12 starších zborů. And 8. A 8 z nich were špionáže. Byli donášeči straně. And this makes something with you. Tady to podhoubí a podnebí atmosféra s vámi něco udělá. So I was knowing when I would go to Czech preaching on the náměstí. Takže já jsem dělal, když půjdu do Česka na náměstí kázat. The churches will run away. Církve se zhrozí a uteče ode mě. But God challenged me. A Bůh mi řekl, mám pro tebe výzvu. And he prepared me. Připravoval mě nějakou dobu. And at the end it was clear. A na konci toho období jsem měl jasnou vizi. And the last thing was. Poslední myšlenka byla. That I said, Lord, when you want me to do this. Říkám Panu, takže pokud chceš, abych to dělal. Give me the right translator. Dej mi dobrého překladatele. And the podium. A podium. Because it was his plan, not mine. Protože to je tvůj plán, můj ne, takže se starej. Podium to transport the books. Potřebuji podium, abych tam mohl rozdávat knížky. Techniku. And stolik and. Stoleček, kde to budu vykládat. Hey. When I was in Czech the first time, I met. Jedu do Česka poprvé. Potkávám. I met Peter Novotný. Petra Novotného. And he became my translator and organizator. A on se stal i mým organizátorem, i mým překladatelem v jedné osobě. With my first meeting. První setkání. And he was organizing everything and translating in many years. Začal organizovat, překladat několik let. And the podium. Podium. God showed me the moment when I said I do it. Když jsem řekl, Bože, říkám ano na tvou nabídku, Bůh mi okamžitě ukázal jednu věc. God said to me. Teda, řekl mi. Make a mission day in this church. V tady tom církevním společenství udělej den misie. You will get the money for the podium there. Daj ti tam lidé peníze na to tvoje vybavení. I made a mission day. Naplánoval jsem misijní den. And then a tam my bouncer colleague came. Můj kolega jako vyhazovač přišel. And he said. A on říká. Bouncer is the disco, right? Yeah, yeah. He found also the undertaker. And he said, Cornelius, Lord Jesus told me to give a part of the money. Cornelie, Ježíš Kristus mi řekl, že ti mám dát nějaké peníze. When another one gives the other part. Pokud někdo jiný dá další polovinu nebo tu část. I said okay. Říkám, díky. Okay. Five minutes later. 5 minut později. Another one came. Přichází další člověk. And said, Cornelius. Říká Cornelie. Jesus said to me to give you one part of the podium. Ježíš mi řekl, Ježíš mi řekl, ať dám nějakou část peněz, ale musí někdo jiný dát další část peněz. I said, go and talk to him. Říkám, víš co, zajdi tady se musím pojít. So we got the money for the podium. A tak jsem instantně získal peníze pro podium. And much more. Aha, mnohem víc financí. And then. A potom. Petr Novotný. He went to all the church leaders in Czech. Jde na setkání všech vedoucích církevních společenství, asi církevního organizovaného dne v Česku. And explained. Vysvětlil. What we want to do. Co je ten plán? They were all afraid. Strach. Reakce byla strach. And some were skeptical. Někteří skepticky se zachovali. And the most. We are looking on me and say. Ale nejčastější reakce byla pohled na mě, ukázání prstem. That's not a real Christian. A říkali, tak takového křesťana si nepřistavujeme. You know, this is always my situation. To je vždycky to, čím procházím. The
The Christians always think Cornelius cannot be a real Christian. A křesťané mají reakci, Cornelius tak to není křesťan. Look how he looks. Podívej se, jak vypadá. And the criminal bikers. A kriminální motorkáři. They were also skeptical. A oni jsou také skeptičtí. One president, he was sending. Jeden šéf dalšího motorkářského gangu posílal. He was sending a man to me to beat me. Muže, aby mě zmlátil. To find out if I'm a hypocrite or not. Aby zjistil, jestli jsem odporný pokrytec, anebo jsem upřímný křesťan. Because he said. Protože řekl, pokud. A man with such a biceps cannot be a Christian. Ne, řekl, muž s takovými bicepsy nemůže být křesťanem. So this is 20 years ago, now I'm slimline. Před 20 lety, dneska tady mám maselko. So I was always between the borders. Takže jsem byl vždycky na hraně. But, you know, when you are between the borders, když jste mezi, you can make the connection. Můžete propojovat oba dva tábory. This is my part. A to asi jsem pochopil, že je můj úkol. I'm not here, I'm not there. Nejsem tam, nejsem tady. I'm there in the middle. Jsem na té hraně. To help the churches out. Pomoc to the street. Vím ven na ulici. And to people from the street a into the church. A pomoc lidem z ulice do mezi křesťany. Yeah. And but they were very skeptical. Takže oni byli nic jiného než skeptičtí. And then it happened. A stalo se. One pastor. Jeden kazatel. Had the courage. Měl odvahu. Vlado Krupa. Vlado Krupa. In that time he was pastor in Hradec Králové. V tom čase byl kazatelem v Hradci Králové. Yeah. And I heard one pastor. Jeden kazatel říká. One week. Jeden týden. And I said. A říkám. All the preparation. Tolik příprav. For one evangelization. Aby jste byl týden. Okay, I said, Lord, you know what you do. Říkám, dobře, Bože, ty jsi dělej si. And then we made the evangelization in Hradec Králové. A tak jdeme do Hradce Králové. And then it happened. A tam se to přijde. Who of you knows? Kdo z vás znáte? A woman with name Danka. Danka. Danka from Hradec Králové. Danku z Hradce Králové. She was standing in front of me. Stojí přede mnou tato žena. Shaking. Třepala se. Because of fear. Ze strachu. Because she thought that she must stay on the podium and say something. Protože si myslela, že bude muset stát na pódiu a něco tam řečnit. And I said by translator, this a is a misunderstanding. To jsme se nepochopili. And I was not sure. Is she healthy? A tak jsem si říkal, je zdravá nebo není? Because something was not normal. Protože mně se zdálo, že ona není si něco v pořádku. And she was stumbling. A tak nějak něco dělala z řeči, jestli nějaké stumbling. Mrmlala něco, brblala pod nosem. And so she asked me, what can I do? A zeptala se, co můžu dělat? And I really, I'm upright. I really thought I don't know if you can do anything. Byl jsem k ní upřímný a říkám, poslouchej, já jsem upřímný, nejsem si jistý, že ty můžeš s čímkoliv pomoct. But I said to her, maybe you can fill up the books on the tables. Ale říkám, mohla bys teoreticky vyložit knížečky na stůl. Okay. Dobře. That's what she did. To udělala. And then, Monday, Tuesday, Wednesday. Pondělí, úterý, středa. I think it was Wednesday. Myslím, že to byla středa. We were preaching. Kážu. And then we made a break. A přestávka. And I was sitting in the podium. Sedím na podiu. And I had my feet on a up. Nožky jsem si dal nahoru, vyložil. Because I have some problems with my feet. Protože jsem mě bolely nohy. And when I was sitting here. A tak jsem měl nožky vložené nahoru. Relaxing. Mám pohodu. Danka came to the podium. Danka přichází k tomu pódiu. And I thought, what is she doing here? A já si říkám, o co se tady snaží teďka? Because she knows the books are there. Protože věděla, že knihy jsou tam, ne tady. Then she went to the microphone. Šla k mikrofonu. And started to speak. A začala hovořit.
Well, I was sitting there. Já sedím s těma nohama nahoře. What's going on here? Říkám si, o co se to děje? Because she was talking clear. Protože hovořila bez asi koktání. And I was unable to understand Czech, but I understood she's talking clear. A já jsem nerozuměl česky, ale pochopil jsem, že nekokta. Then Vlado Krupa came. Vlado Krupa přišel ten pastor. With such eyes. Takové oči jak křeček, nebo jak jsem říkal, měl. That's a miracle. She cannot talk. Zázrak. Ona neumí mluvit. My translator came. Přichází tak překladatel. Should I translate to you? Měl bych ti překládat, ona mluví. I said no, říkám, don't disturb her. Ticho, neruží, ať mluví. What is going on here? Co se to tady právě děje? And she was giving her testimony 15 minutes, 20 minutes. 15-20 minut mluvila s příběhem životní. I was not able to put down my feet. Já jsem se ani neodvážil dát nohy dolů, jak jsem myslel. I was stiff because of shock. Yeah? Já jsem byl přišpendlíkovaný, úplně zašokovaný. And then I said to Jesus, what are you doing? A tak mluvím s Ježíšem, říkám, Ježíši, co děláš? This is a miracle. To je zázrak. But the people, they don't know it. Ale lidé, kteří tady stojí a poslouchají, netuší, co se děje. They only pass by. Oni prochází. Nobody's listening. Nikdo neposlouchá. I didn't understand. Já jsem nechápal. Such a miracle and... Tak obrovský zázrak a nikdo si toho nevšímá. And then she stopped. Přestala. And I was looking around. Dívám se kolem. And then I saw a vidím a group of men mužů with nice clothes. V krásném oblečení. Kravatku. Kravaťáci. And I said to my translator. Říkám překladateli. Who are these people here? Co jsou zač? He said to me, have you not seen them? On mi říká, ty jsi ještě neviděl? I said no. Ne. You know, I'm almost blind on the left side. Já jsem skoro slepý na levou stranu. My you can see my glasses. Můžete vidět, že moje brýle nejsou normální. I cannot recognize you with the left eye. Když se naozdělám levým okem, tak vás nerozpoznávám. Not you. I cannot see your face. Ani moji tvář nevidím. So my left side is. Takže moje levá strana. Yeah. I have not seen them. Takže jsem je neviděl. Nepozoroval. And then he said to me. A říká mi. These other church leaders. To jsou jiní vůdci církví. They are here since half an hour. Půlhoďky už poslouchají. Or longer to find out what we are doing. Zjistili, o co se tady snažíme, co and děláme. If this is from God or not. A jestli to je Boží nebo není. And after I made a break. Po pauze. They started discussing. A začali diskutovat. And then the miracle happened. A potom se stal ten zázrak. And discussion was over. A diskuze jim okamžitě přestala. This situation tato situace had the result that I had the doors open in whole Czech and Slovakia. Vyvrcholila tato situace v tom, že jsem měl otevřené dveře, kde jsem chtěl, po celém Česku a celém Slovensku. In all churches. Ve všech církvích. From that moment, od té chvíle, they invited us in nás all cities. Pozývali do všech měst. It's unbelievable. Neuvěřitelné. I was in so many cities. Byl v tolika obcích. I was here in Litomyšl. Litomyšl v okolí. Svitavy. Svitavy. Next week is again Svitavy. Zase příští týden. I was from Cheb Eger to Košice. Od Chebu do Košic. Everywhere. Všude. We have been in more than 100 cities. Byli jsme ve více než 100 městech. Always minimum one week. A vždycky na nejkratší dobu týden. Yeah, and in some cities we've been twice, three times, four times. Třikrát, čtyřikrát. Yeah. We gave from more than 100,000 více než 100 000 knih. We were in all prisons. Ve všech věznicích jsem byl. Wonderful. No, něco zajímavého. We have such a great God. Takového zvláštního Boha. One pastor had the jeden courage. Jeden kazatel měl odvahu. And then all the leaders were vedoucí, witnesses of the miracle. Byli, prostě Bůh dopustil, aby oni zažili zázrak. And since that, a od té chvíle, I am welcome. Jsem vítán. Yeah. I want to say more about special happenings tomorrow. Rád bych sdílel zítra více o takových zajímavých událostech. Because many things happened in this time. Mnoho věcí se odehrálo v průběhu těch let. But then suddenly my translator became ill.
Můj překladatel onemocněl. And he died. Zemřel. And from that moment things changed. Od té chvíle se začalo všechno měnit. We continued. Já jsem pokračoval. But then in the same time God opened a new door again for me in Ale Sweden. Bůh otevřel nové dveře a to ve Švédsku. Now I have a mission station in Sweden. Teďka mám něco, čemu, co jsem nazval misijní stanice ve Švédsku. I don't understand myself. Nerozumím sám sobě. I live, maybe I'm bipolar, I'm living different lives. Možná mám bipolární poruchu a žiju dva životy naraz, nevím. I once in the motorbike scene. Chvíli v motorkařském gangu. Then finito. Potom konec. Then Czech Slovakia, Slovensko, náměstí. Večerní přednášky. Večerní přednášky. And then a potom Sweden. Švédsko. And I want to tell you some happenings. Něco, co se odehrálo. What happened in Sweden the co last year. Co se odehrálo ve Švédsku v minulých letech. It is, yeah, as the book title says, zázrak. Tak, jak říkám, název tady té moje knížečky, více než zázrak. I have started there from nula alone. Začal jsem od toho čísla. But God has a plan. Ale Bůh měl plán. Today we have a church there. Dnes tam máme církev nebo kostel. And zboru, different other buildings. Další budovy okolo. We renovate a farm. Snažíme se opravit farmu. We want to offer a new start for people who need help. Chtěli bychom nabídnout nový začátek pro lidi, kteří potřebují pomoc. We got an old hotel. Získali jsme starý hotel. And we have started a Bible school there. Začali jsme školu Bible tam. And we have a mission part. Máme zde misijní část. And we make mission in the whole north of Scandinavia. A celý sever skandinávských zemí objíždíme a děláme službu misií. And this is 1200 kilometers. 1200 kilometrů vzdálenosti. So and we brought a brochure to every post mail. A náš cíl je, aby tato knížečka byla v každé schránce. Also this is an unbelievable big area. Neuvěřitelně obrovská oblast. Plocha. Only one story. Podobujím si jeden jediný příběh. God is funny sometimes. Pán Bůh je někdy docela vtipný. We had a youth group. Máme skupinu mládeže. And we were considering buying a billiard. Říkáme si, koupíme biliard. Because the winter is very long there. Protože tam máme zimy dlouhé. And the young people have nowhere to go. A mladí lidé nemají kam jít. Maximálně tak do sněhu někam. And then one makler in our prayer group, he said. A jeden makler v naší modlitevní skupině říká. He said, there is an old pension. Je tady takový starý penzion jeden. And there is a billiard. A tam je ten billiard. He wants to ask if he can buy it. Můžu se tady jestli se to dá koupit. And then he said next prayer meeting he said no. Další modlitevně říká ne, majitel. The owner sells only the whole pension. Prodávat jo celý penzion, nejen ten biliardový stůl. So I made a joke. A tak teď dám srandu, ne? I said then we buy the whole pension. Tak koupil celý penzion, abychom získali jeden stůl. Then we have the billiard. A budeme mít billiard. And when I said this. A když jsem řekl tu srandu. The Holy Spirit said to me, Duch yes. Mi řekl, ano. Exactly that. Přesně tak to bude. And I was shocked. Tak jsem z toho úplně říkal. And then I realized when we have the pension, we can. Ale uvědomil jsem si, kdybychom měli ten penzion. We can start with a Bible school. Můžeme tam začít právě tu školu studia Bible. Help us for the farm can live there a when they rebuild. Pomocníci s farmou můžou tam spát, přespávat. So we started to pray. Tak jsme začali. For the pension. Abychom mohli získat penzion. Then. Potom. Jesus said. Ježíš mi říká. It's the same story. Stejný příběh, stále stejný jako moment za momentem, řetězec události. Only 15 years later. Akorát 15 let zpátky. Make a mission day in Germany. Udělej misi. To je ta stejná událost. Udělej misi. Different mission day. Yeah, yeah. It's zase, the same happening, but twice. Udělej misijní den, zase mi to řekl, ale jako už po druhé ten misijní den. You will get the money there. Získáš tam peníze na ten penzion. And I made the mission day. Takže jsem udělal misijní den. And do you know what happened? Aha, víte, co se stalo. Exactly the man who paid the podium the first time. Přesně ten muž, který mi poprvé zaplatil část toho pódia. As one of those. Jeden z těch dvou. He came. Přišel. With his wife. Se ženou, už manželkou. And they were late. Přišli pozdě. They came in.
vešli do budovy. And they only heard that I talk about the old hotel. A slyší, že mluvím o nějakém starém hotelu. And then it was a break. Byla přestávka. And he came to me. Přichází za mnou. He said, Cornelius. Cornelius. Lord Jesus told me that I shall buy the hotel. Pán Ježíš Kristus mi říká, měl bych koupit ten hotel. Sorry, he said that we should buy the hotel. My bychom měli koupit na to, protože tam s manželkou. And I reacted on the we. A tak jsem zareagoval, říkám, my? I said, have you already spoken with your wife? Už ses zeptal ženy? Because this can be a problem. Protože to se může stát mírnou jako problémem. Then he said, come. A on říká, pojď sem. His wife came. Zavolal manželku. And then they told me this. A tak mi řekli toto. When they came in, když jsme přicházeli do místnosti, he had on his heart. Já jsem měl na svém srdci takové přesvědčení. Bernard, I want you to buy the hotel. Bernarde, chtěl bych, abys koupil ten hotel. And he prayed. A on se pomodlil, krátce, myslí. When this is you. A říká, pane, pokud to je ty, Bože, pokud to ty. You must convince my wife. Musíš přesvědčit tady tu moji drahou polovičku. And then it was the break. Byla přestávka. And he said to his wife. A on říká svojí ženě. I had on my heart. Prosím tě, já jsem měl takové těžké přesvědčení, když jsme vyšli, že bychom měli koupit ten hotel. Then she said, what? A ona říká, cože? Because when we came in, protože jsme vešli do budovy, I had on my heart. Já jsem měla na svém srdci takové přesvědčení. Renata, I want you to buy the hotel. Chtěl bych, abyste koupili ten hotel. And she prayed. A ona se krátce pomodlila, myslí. Lord, when it's you must convince my husband. Bože, pokud to jsi ty, musíš přesvědčit mého manžela. Now they were standing in front of me. Stojí oba rok přede mnou. Happy to buy the hotel. Nadšení, že mi můžou koupit hotel. Crazy. To je šílené, že? So we got the money for the hotel. Takže jsem získal peníze. But then, potom, Corona started. Začala korona. It was exactly the year. To byl přesně ten rok. The winter. Zima. When Corona started. Kdy korona začala. And nobody was knowing what is happening. Nikdo nevěděl, co se to děje. And my mission organization said. Moje organizace misijní prohlásila. No, we don't buy the hotel. Absolutně nic nebudem kupovat. Because maybe everything is breaking down. Všechno se zavírá. And maybe the borders are closing. Může se stát, že nám zavřou hranice. You don't need the hotel because nobody can come. Nepotřebujeme hotel, protože nikdo nepřichází, nepřijde. And maybe all the donations stop. Možná všichni ti, co sponzorují, tak ukončí. They were afraid that everything is collapsing. Bali se všechno kolabuje. And I am not a fanatic. A já nejsem fanatik. I know. Já jsem pochopil. This is possible. Že to jsou možnosti reálné vyhlídka. You know, the fanatic is ignoring everything. Rozumíte, fanatik ten si je svoje. No, everything is normal. No, všechno v pořádku. No, I saw all the serious problems. Já jsem rozuměl rizikům před námi. I said, Lord. A říkal jsem, pane, what shall we do? Co máme dělat? We got a sign to buy this hotel. Už jsme podepsali. And now everything is. Smlouvu a najednou všechno kolabuje. And it became worse. I make it short. A dělo se to hůře, ale zkrátím. At the end. Na konci. I was sitting there. Sedím. I said, Lord, now we need a decision. Říkám, pane Bože, teď se musíme rozhodnout. I don't need a hotel. Já nepotřebuji. I don't want to have it. Já ani nechci. I said, if you want me to have it, pokud ty chceš, abych já ten hotel, then you must do something. Tak prosím tě, teďka musíš něco udělat. In that moment, v tu chvíli, the Holy Spirit, Duch Svatý, reminded me of Jeremiah. Nějaký text z Bible, teda osobu z Bible, Jeremiáš. Jeremiah was in a situation. On byl v takové situaci. The city was lost. Město bylo ztraceno. It was war. Byla válka. And God told him, a Bůh mu říká, he should buy a field. Víš co, jdi a kup pole. This is totally crazy. To je naprostá nelogika. You don't buy a field when everything is lost. Nekupuješ pole, když je všechno područí války a nepřátel. And maybe Jeremiah was confused. A tak Jeremiáš si představu, že byl zmatený. Am I wrong? A pletu se. And then he was walking. A tak kráčí. And the man came. A muž přichází. And said, proti němu. A říká, do you want to buy my field? Nechceš nahoru koupit moje pole? And then it's standing in the Bible. A tam se Bible píše. Then. Potom. Jeremiah was knowing it was from God. Jeremiáš věděl, to je od Boha ta myšlenka. Before of that he was confused. Předtím měl pochybnost. And I was in the same situation. Byl jsem úplně v stejné situaci. Shall I buy or not? Mám koupit nebo nemám? It is not clever to buy now. Logika mi říká ne, teďka.
I was thinking about Jeremiah. Uvažoval jsem o Jeremiáši. And in that moment, tu přesně stejnou sekundu. My wife came down. Moje žena schází dolů. It was morning early. Ráno, brzy ráno. And she said. A říká. She said, good morning. Dobré ráno. This is special. I was dreaming. Víš co, takhle zvláštní sen se I was dreaming about Jeremiah. Mně se zdálo o Jeremiáši. That he buys a field. Že kupuje pole. For me, this was the sign. By mě znak z nebe. Kupuj. And we bought it. Koupili jsme. And it was the best we ever made. Nejlepší rozhodnutí, které jsme kdy udělali jako manželé. Because then corona became harder and harder. Korona tvrdla, bylo to horší, těžší, střednější. All churches in Scandinavia stopped. Všechny církve se dohodly, že přestanou fungovat jako živé společnosti. All mission organizations stopped. Veškeré misijní organizace přestaly provádět své aktivity. And in that time we were the only Christian active group in all of Scandinavia. Ve všech těch skandinávských zemích jsme se stali náhle jedinou fungující živou společenství věřících. People were isolated at home. Lidé byli izolováni doma. And we went to all the houses and brought the gospel of Christ. A my jsme je navštěvovali a nosili jsme jim prostě zprávu o Ježíši Kristu. And many people took contact. Mnoho lidí Said, can you send me the books? Říkali, prosím tě, mohl bys mi poslat tu knihu? Can you send me a Bible? Můžeš mi poslat Biblii? Now I'm sitting in quarantine. I have time to think about God. Sedím v karanténě a mám spoustu času uvažovat o nadpřirozeném Bohu. We were exactly the right time. To byl čas, kdy jsme měli využít tady. It's so fantastic to make the experience of the living God. Je to tak fantastické udělat si zkušenost s živým Bohem. But to come to an end for today. Takže dneska bych to chtěl ukončit. The title of this book. Titul této knížečky. More than miracles. Více než zázraky. I want to tell some more miracles tomorrow. Zítra bych sám chtěl sdělit nějaké další zázraky. But God is doing more. Ale Bůh dělá ještě více. These special happenings. Tyto události významné. They are important. Jsou významné. We need it. My je potřebujeme. I would not buy it. Já bych nekoupil hotel, kdyby Bůh nadpřirozeně nezasáhl a nedal mi znamení. We need the guidance of God. Někdy potřebujeme vedení Bohem. But this is not the aim. Ale to není ten cíl. The aim is not more miracles, more miracles. Cílem není zažívat více a více a více a více zázraků. It's fantastic to make the experience. Je to nádherné zažít něco takového. And I meet people everywhere. A potkávám na mnoha místech spoustu lidí. And many have told me their experiences. A oni se mnou sdílí své zkušenosti a ty zázraky. So you will find very special stories here. Takže opravdu zajímavé zkušenosti jsem tam nechal zaznamenat. But God is doing more. Ale Bůh dělá více. With such miracles, he can only get our attention. Co Bůh dokáže za zázraky? Maximálně získat naši pozornost. That we start to search for him. Abychom se zamysleli a řekli si, možná by bylo zajímavé se o tobě zamýšlet. That we search for the truth. Abychom začali hledat pravdu. Co je pravda? Because such miracles don't give us the information we need. Protože zázraky nám nedávají informace, které potřebujeme, odpovědi. In Litomyšl. V Litomyšli. Happened this. Se stalo toto. Last Friday. Pátek. We were preaching the whole week. Jsem kázal celý týden tam v Litomyšli. And on Friday. Pátek, the last 5 minutes. Posledních 5 minut. I said, Lord. Říkám, Pane Bože. The last 5 minutes. Posledních 5 minut. What shall I say? Co mám říct? And there was a man and a woman sitting eating kebab. Muž a žena tady jí kebab. And God said to me. A Bůh mi říká. Talk about some miracles. Hovoř o zázracích. I have never done it on the náměstí before. Na náměstí jsem o tom nikdy dříve nemluvil. So I told some short stories. Řekl pár krátkých příběhů. Then the man and the woman came. Muž a žena přichází za mnou. To our team. K mému týmu. And he said. A říká. I am professor in chemie. Jsem profesor chemie. And atheist. A ateista. But I believe in God. Ale věřím v Boha. And he was laughing. A smál se. He said, also I was atheist my whole life. Takže byl jsem ateistou celým životem, abych to vysvětlil. But some weeks ago, something happened. Několik týdnů zpátky se něco přihodilo.
He drove by car. On řídil auto. Through a forest. Lesem, jo. By night. V noci. And crashed into a tree. A naboural do stromu. He said on daytime maybe two cars are driving the road. V průběhu dne tou cestou projede tak asi dvě auta za den. And he was bleeding. Začal krvácet. And not able to come out. A nebyl schopný se dostat z vozu. He realized in the very first moment I will die. V prvním momentu si uvědomil, tak tady zemřu. And there he cried to God. A začal volat Bohu. And in the same moment ambulance car stopped. A v tu stejnou chvíli vedle zastavila sanitka. Later they found out they had another job to do in a village. Potom zjistili, že měli jinou práci ve vedlejší vesnici. And the driver was knowing the short way. A řidič ale znal zkrátku. Exactly when he prayed for God. V stejný moment, když zvolal Bohu, once ambulance car stopped. Sanitka přistavila. And helped him. A pomohli. He said to us, říká nám, I know that God has saved my life. Že Bůh zachránil můj život. But, ale, and that's why I make this book. To je proč dělám tady tu knížku. He said, říká, I don't know, is there one God or millions? Já nevím, je tady jeden Bůh nebo miliony Bohů? I don't know, who is God, how is God? Či já vím, kdo je Bůh, kde je Bůh? Do you get the point? Rozumíme tomu, co chci říct? Such miracles can save our life. Takové zázraky mohou zachránit život. But they don't give us any information. Ale nedají nám žádné informace. And that's why we need the word of God. Proč potřebujeme slovo Boha? More than miracles. To je Bible a víc než to zázraky. The information. Potřebujeme informace. That's why I've written this book. Takže proto jsem napsal tady tu brožurku. Because miracles. Protože zázraky. They can help us. Oni nám mohou pomoct. But they cannot save us. Ale nemohou nás zachránit. For eternity. Pro věčný život. We must understand who Jesus is. Porozumět tomu, kým je Ježíš. That he died on the cross for us, to bring us back to the harmony of God. Do pěkného vztahu s Bohem. And to give us the right conviction for life. To správné přesvědčení nebo svědomí pro náš život. Some people believe that Jesus is sitting on the throne in heaven. Někteří lidi si říkají, no tak Ježíš ten zrovna teďka sedí na trůnu v nebi. But the throne is in my heart. Ale trůn je v mém srdci. Some people believe that Jesus was here on earth. Ježíš byl tady na zemi. But they have no faith that Jesus is here among us. Nevěří, že teďka tady mezi námi. And that he can help us. A že ti může pomoct. Tomorrow I will tell much more about some special experiences. Zítra řeknu více o nějakých událostech. But I will also talk more about the spirit life. Ale také budu mluvit více o duchovním životě. Because Jesus didn't come to change our circumstances. Ježíš nepřišel změnit okolnosti okolo našeho života. He came to change us. Přišel změnit nás. The most important miracles must happen inside of us. Největší zázrak by se měl přihodit v nás. Isn't it a miracle? Není to zázrak? When, for example, když například a man, muž, after 40 years, po 40 letech, can ask his mother for forgiveness, požádá svou maminku o odpuštění, or his wife, nebo svou ženu, or his children, nebo dítě. So many families, nations are going under, upadají, because of sin, kvůli hříchu. God must change us inside. Bůh nás musí přetvořit zevnitř. These are the real miracles. To jsou ty opravdové zázraky. When people change, když lidé jsou schopni změny. From the evil to the good. Od nedobrého k dobrému. From the hatred to the love. Od nenávisti k lásce. I have one girl here in the book. Mám tady jednu slečnu. She tells her story. Vypráví svůj příběh. This is unbelievable. Neskutečný příběh. This is the strongest story I ever heard. Ten nejsilnější příběh, který jsem v životě slyšel. She was sexually abused. Ona byla sexuálně zneužívána. Read it yourself. Můžete si to přečíst. And she went. A ona šla to prison. Do vězení. When this man came to prison. Když tento muž se dostal do vězení. With the aim. S cílem. To help him to find Jesus. Mu pomoct najít Ježíše Krista. And he is safe today. A on je dnes zachráněn. Imagine this. Představte si toto. What a power to forgive. Co to je za moc a sílu pro odpuštění?
What a power to love. Co to je za moc a sílu pro lásku? This is the strongest story I ever heard. To je nejsilnější příběh, který jsem v životě zaznamenal a poznal. I want to end with this. Chtěl bych skončit tímto. I was together with the strongest man in Europe. Byl jsem vedle nejsilnějšího muže Evropy. This girl, tato slečna, beats them all. Je všechny přebije. This is the strongest power. To je nejsilnější moc. Who could change the world? Která dokáže změnit svět. This is the power of Christ. To je síla Ježíše Krista. The power of the Holy Spirit. Síla Ducha Svatého. There is hope for everyone. Naděje pro každého. When we are willing, když jsme ochotní, to open our heart, otevřít naše srdce, to receive Jesus, přijmout Ježíše, to give him our pain, dát, odevzdat mu bolest, to give him our hurts, ublížení, the whole ballast, všechen hnus, that he can fill us with his life. Aby nás mohl naplnit svým životem. This is no illusion. To není představa. So many people go year after year to the church. Tolik lidí kráčí každý rok po dalším roku do kostela, do sboru. But they live with this ballast. Ale žijí s tím něčím uvnitř. Jesus wants to make us free. Ježíš nás chce osvobodit. That's why I preach. To je proč kážu. I promise you one thing. Slibuji jednu věc. When you would tell me your story, když byste mi řekli svůj příběh, many did. Mnoho už takový bylo. I mostly say this. Většinou řeknu toto. I cannot help you. Nedokážu ti pomoct. I don't come here because I think I can help you. Nepřijíždím do Chocně, protože bych měl představu, že ti mohu pomoci. Mostly I don't understand what problem the people have. Většinou ani nedokážu porozumět tomu, jakými problémy lidé trpí. Because their problem seems not to be a problem for me. Se zdají být jako, že já si ty nerozumím hladovem. I cannot help you. Já vám nedokážu pomoci. But I come here because Jesus can help you. Může. And you don't need any other. A nepotřebuješ žádnou jinou, nikoho jiného. The real living Jesus Christ. Živý Ježíš Kristus. That's what we need. To je to, co potřebuji. That's what I have. To je to, co já mám. That's my life. To je můj život. I would not live without him. Nechtěl bych už bez něho žít. More tomorrow. Více zítra. I thank you for your attention. Děkuji vám za vaši pozornost. And I want to pray with us. Chtěl bych se s vámi pomodlit. Jesus Christ. Ježíši Kriste. I thank you. Já ti děkuji for everybody za každého, kdo je zde. Thank you, Lord, děkuji ti, Pane, že ty jsi přišel to reveal your godliness to us. Ukázat svou božskost nám. And to fill us a naplnit nás with real life. Opravdovým životem. Thank you, Lord, děkuji for what ti, you Pane, have done on the cross. Co jsi na kříži udělal. That you died for our sins. Že jsi zemřel pro a za naše hříchy. Lord, only by your spirit you can open our eyes for this important thing. Duchu, jenom skrze ducha můžeš otevřít naše oči, abychom zahledli takové věc. Thank you, Jesus, that this cross became the center for millions of people. Děkuji, Ježíši, že tady ten tvůj kříž se stal centrem života milionů lidí. And the basic for a new life. A základem nového života. Thank you, Lord, that you love us all here. Děkuji ti, Pane, že miluješ každého z nás. And that you want us to live eternal. A že chceš, abychom mohli žít věčně. Our time is going. Náš čas tíká. But thank you, Lord, that there is an endless, wonderful heavenly time together with you. Ale děkujem, že je zde vyhlídka času bez konce s tebou, krásného času. Amen. Amen. As I said, jak jsem řekl, I would be happy when you take this book. Pokud si vezmete, budu šťastný. Because it was much work to write it. Protože sepsat to byla pro mě velká práce. But you know, it is not my book. Ale víte co, není to moje knížka. It is the book of many people. They tell their story. Je to kniha mnoha jiných lidí, kteří zde vykládají své příběhy. And there is nothing what I have done. A není tam nic, co bych já uskutečnil. It's Jesus who changed their life. Je to Ježíš, který změnil jejich životy. So I'm so thankful that I can give this book. Že vám ji mohu nabídnout zdarma, yeah. For free, right? Yeah, for free. Je zdarma. Díky moc. Raised in faith? Yes. A žádné krize nepřišly jako třeba propady,
do té doby, než si osobně v tom prvním příběhu, kdy jsem té knížce četla. Ta můračka? Ne, myslela jsem krizi ve víře. A do jaké doby? Jestli byly nějaké krize. A do jaké doby? Do té doby, než na té diskotéce ho napadl ten důstav. Were there crises and ups and downs till the knife story? She wasn't here at the beginning, okay. So... Yeah, I told all of this. Všechno to jsem už povyprávěl. Začátku. Začátku hned. On šel začátku. Yeah, it was going up and down. Měl jsem spoustu propadů a hor nahoru. The longer story is in the Křížem krážem. Delší varianta mé příběhu je v Křížem krážem. This is the old edition, this is the new. Takže to je stará varianta knížičky a tady toto je nová. Okay. Here is only a shorter version. Tady je kratučká varianta. But in the Křížem krážem is a longer. Ale v Křížem krážem je delší. Mám to natočené, tak jestli chcete, tak vám to můžu nějak poslat. No, we have also here some young people. V té knížečce je několik mladých lidí. And they tell about their life. A oni vypráví o svém životě. In a Christian family. V křesťanské, jako prostě vyrůstali v křesťanské. Because it's the same for me. Je to totéž jako pro mě. Is it a plus or a minus? Je výhoda vyrůstat v křesťanské rodině, nebo to je nevýhoda? Also, I can make the next lecture now. Můžu vám dát další přednášku. But I have seen so much unrighteousness, so much hypocrites. Tolik pokrytectví a nespravedlnosti. And as a child, this is destroying only. Pro víru dítěte vidět pokrytectví a nespravedlnost, to je největší ničitel víry. The church, everything is nice. V církvi všechno uhladěné, naleštěné, vyoblekané, ponaměné. A pokud zahledneš v reálném životě, jak se ti lidé věří opravdu chodí. I promise you one thing. Můžu vám slíbit jednu věc. My biggest disappointment. Moje největší zklamání. I have with Christians. Mám s křesťany. With Christians leaders, pastors. S vedoucími křesťanů, to znamená z jejich kazatelé a pastory. No one of the criminal bikers have treated me like them. Žádný z kriminálníků v motorkářských genzích mě se ke mně nechovali tak nehodně jako křesťanští vedoucí. Also the biggest frustrations and catastrophes I have with Christians. Největší frustraci, katastrofy jsem zažil s křesťany. But I said to myself. Říkám sám sobě. The topic is too important. To téma je opravdu důležité. We are talking about eternity. Hovoříme o věčnosti. I said, I will read the Bible myself. Řekl jsem si, přečtu Biblii sám. To find out. Abych se teda dověděl. And if I don't experience God, pokud nezažiju v průběhu Boha, like it's standing in the Bible, jakože jak se to píše v Biblii, I will take it and throw it into the trash. Vemu to a hodím to do první popelnice. And then I go forever. A pak si jdu někam na věčnost. But before I do this, ale předtím, než to vyhodím, I will read it. Přečtu si. So I started to read. Tak jsem začal číst. Very critical. Velice kritický. Very rebellious. Velice rebelský. I tried to find mistakes in the Bible. Toužil jsem najít nějaké chyby v Biblii. But then God find mistakes in me. A pak Bůh našel objevil chyby, našel. That's why the book Evidence of God. A tak mám takovou zelenou knihu, zelenou obalem a tam je napsané důkaz Boha. This is one of the most important. To je jedna z nejdůležitějších knih. Why is the Bible the word of God? Proč by měla být Bible Božím slovem? There's the point. To je ta základní otázka. That's why I've written this book. Proto jsem napsal tu zelenou knížku. This has convinced me. To mě přesvědčilo, to co mě přesvědčilo z Bible. That's where I stand. To je to, co jsem našel, moje pozice. I'm not standing in Christianity. Já si nezakládám na křesťanství. I'm standing on the Bible. Já si zakládám na Biblii. And I am critical. Jsem velmi kritický. With many things. In Christianity. Mnoha křesťanských záležitostech. Because the Bible tells something different. Protože někdy Bible hovoří odlišně.
No jo. Tak. Děkuji, to je to, co jsem chtěla.